Uvoľni sa. Dýchaj pomalu a zhluboka. Uvoľňuj svaly na obličeji. Uvoľňuj svaly na celém těle. Jsem správně, jsem v pořádku. Děkuji mému tělu, že je správně a vysílá impulzy do mého mozku a do mého vědomí. Jsem správně. Vše je správně a v pořádku. V této chvíli si odpouštím na srdci, těle, duši a duchu. Miluji se a rozumím si. Miluji se a odpouštím si. Miluji se a přijímám se.